Tragicky skončila dopravní nehoda teprve 18-letého mladíka u Staré Boleslavy. Policejní vyšetřování zatím směřuje k tomu, že nezemřel náhodou, ale rozhodl se, že si sáhne na život. Nejspíš kvůli nešťastné lásce. Silnice u Skorkova na Brandýsku. Dlouhá rovina zakončená zatáčkou, ve které se stalo už několik nehod. Ta poslední, tragická, dnes v noci. Z tohoto místa řidič vylétl ze silnice, kde následně naboural do stromu. V celé dráze není stopa po tom, že se pokoušel brzdit. Do kmenu narazil ve velmi vysoké rychlosti. Tachometr se zastavil na 170 km v hodině. Jestli by mu po nárazu někdo dokázal pomoci, je otázka, na kterou už nikdy nedostaneme odpověď. Dopravní nehoda nám byla nahlášena po 5. hodině ráno, nicméně kdy k ní došlo, není zřejmé. Stala se patrně v nočních hodinách. Podle našeho zdroje seznámeného s vyšetřováním měl teprve 18-letý řidič havarovat už okolo 11. hodiny v noci. A vzhledem k tomu, že vrak auta zajel do lesa, do rozednění si ho nikdo nevšiml. Když k němu zhruba v 5:30 ráno přispěchali záchranáři, bylo už jisté, že mladíkovi nemohou pomoci. Vyšetřovatel nařídil soudní pitvu. Veškeré příčiny a okolnosti této tragické dopravní nehody jsou momentálně v šetření mladoboleslavských kriminalistů. Vše nasvědčuje tomu, že jde o rodinnou tragédii kvůli nešťastné lásce. Uvnitř auta totiž nalezli policisté dopis na rozloučenou. To ale bohužel není jediná tragická nehoda po nárazu do stromu, kterou museli policisté řešit. Krátce po 6. hodině ráno řidička seniorka nezvládla řízení a u Sepekova na Písecku havarovala. Náraz do stromu ji pak doslova katapultoval z auta. I přes pomoc záchranářů se jí už nepodařilo oživit. Matěj Rychlý, CNN, Prima News.